OK, dobrý den lidi, já si jdu dneska koupit nějaké věci. Tak tam musíš to chvilku dávat. počkejte. Dobrý, takže tady je zima. Jdeme teda něco koupit. Mamo, otevři mi! Otvírej, šup! Stačí? Ury. Jsme někde, tady my hlídáme stavbu a jdu teďka koupit nějaký, jo, kde to má napsaný? Kdy máte papírek? Počkejte. Já jsem asi totální kokot. Ty vole, já jsem idiot. Já jsem si... Jo, takže teďka už musím trošku rychleji, protože už nemám tolik času. A já to budu točit, až budu v krámě, tak zatím čau. Ok lidi, jsem tady v krámě. A co mám koupit? Jedna mléko. Je zima. Až to budu mít nakoupený, zatím čau. Něco dobrého bude čokoláda. Můžete si nějakou vybrat. Já jdu zase pokračovat ve stopování, tak čau. Ok, teďka bude pití a já to musím najít. Ok. Jo, tady je pití. Zima. Co k pití? Potřebuju to velký, ale počkat, velký. A já to neunesu. To bude něco. Zatím čau. Ups, jo. Pardon lidi, já jsem trošku zapomněla to točit. No, teďka už jsem doma. Mám všechny věci. Tady, já vám ukážu, mám video. Máma, co děláš? Jo, dobrý. Jo, no, máma teďka upravuje tady náš stůl. My jsme v karavanu, protože jsme v mami práci. Jak jsem to říkala na začátku, že tady hlídáme stavbu. Dneska tady spím, což je úplně neuvěřitelný fakt. Jo a no, zatím čau. Tady si stopněte video a podívejte se na tu účtenku.